Dobrý podvečer, vážení přátelé. Vzhledem k tomu, že jsem měl minulý týden jako zkušební vysílání po tom koronáči nad dopisy posluchačů, neměl jsem v plánu toto pondělí tento pořad dělat, protože v podstatě jsem si popovídal s vámi, s našimi posluchači minulý týden. Ovšem od toho týdne se stalo tolik podstatného, a to tak, že velmi, že jsem se rozhodl předřadit tento pořad s vámi, s našimi posluchači od 17. hodiny do 18.30, kdy se potom budu muset spojovat s dnešním večerním hostem, panem Ivo Getzem. V první řadě musím přiznat, že vždycky rád říkám dobré zprávy. Díky tomu covidu jsem v podstatě byl znemožněn, abych zpracoval dříví, které přivezli letos pozdě, a nevěděl jsem vůbec, jakým způsobem to zvládnu. Protože podle lékařů, kteří nám byli dva, kteří nám diagnostikovali covid, tak se jejich neblahé předpovědi po překonání toho covidu naplnili, a to ty znalosti a zkušenosti, že potom několik měsíců přetrvává velká fyzická slabost. Člověk je zkrátka unavený za i malou fyzickou námahu. A v tomto případě já bych nebyl schopen to dřevo udělat, a proto jsem se o tom tady zmínil. A samozřejmě se ozvali naši skvělí posluchači a kamarádi. A tak bych chtěl v prvé řadě poděkovat, i když si to nepřál, ale já si myslím, že to je moje povinnost, Petru z Dětkase, který přijel a za celý den rozřezal všechno zbylé dřevo, které jsem tady ještě neměl zpracované, a byla ho pěkná hromada. Takže moc a moc děkuju Petrovi z Dětkase, protože mi opravdu, opravdu pomohl. A teď nastal problém s uklízením a štípáním. Samozřejmě je tady štípačka, ale já ve svém současném fyzickém stavu bych ani ty velké špalky na tu štípačku nedal. A ozvali se a přijeli Jiří Stůj, který už tady byl v loni mi pomáhat, a hlavně a především Leoš Budský přijel vlakem až z Brna. A tyhle ti dva mi v podstatě zlikvidovali všechno dřevo tak, jak jsem potřeboval, nebo jak bylo potřeba. A navíc bych chtěl ještě více o to poděkovat Leoši Budskému, který tady zůstal v podstatě až do dneška a ještě včera dodělával až do večerních hodin všechnu tu práci, kterou s panem Stůjem nestihli, a dnes ráno to dodělával tak, abych opravdu se s tím nemusel namáhat. Takže Leoši Budskému patří kromě všem ostatním speciální dík, protože je tak obětavý a skvělý člověk, že přijel tím vlakem až z Brna. Dneska po obědě jsem ho odvezl na Zlíčín, aby se dostal na vlak, a já mu touto cestou obzvláště mu děkuju, protože to je velký pomoc. Děkuju i nabídce pana posluchače Marka od Liberce, který se mi také nabízal, že mi přijede pomoci, ale když už jsem se dozvěděl předtím, že tady budou dva současně, tak ten třetí by tady neměl v podstatě už co dělat, protože tady nemám víc těch koleček na to uklízení. Takže i jemu děkuju za nabídku a moc si toho vážím. Je to opravdu příjemný pocit, když člověk ví, že existují ještě dobří lidé, kteří přijdou nezištně pomoci člověku, který je v nouzi a potřebuje to. Samozřejmě odmítali veškeré nějaké nabídky, dělali to čistě z přátelství, a já jsem velice vděčný za, znovu opakuji, pana Petra z Dětkase, Jiřího Stůje a Leoše Budského, že mi opravdu, opravdu moc a moc nezištně pomohli. Já například kvůli tomu fyzickému stavu, já dneska k večeru jsem si musel přivést zásobu do tomu krbu a navozil jsem to kolečko toho dřeva a musel jsem si sednout a vydýchat to. V takovém stavu jsem nikdy v životě nebyl a je smůla, že ten covid
má i takovéto dlouhodobé a dlouhotrvající následky. Tak to byla ta velmi příjemná zpráva, která mě velmi potěšila a ujistila mě o tom, že se na naše posluchače, přátelé, člověk opravdu může spolehnout. Ještě jednou všem vám třem, pánové, veliké, veliké díky, jste skvělí. A teď k té další věci, kvůli které jsem tento pořad dneska naplánoval. Mnozí z vás jste si možná už v programu zjistili, že se nám vytratila z programu dopředu Studio Lípa. Bylo to tím, že v pátek minulý týden oznámila paní Iveta Richtaříkové Soně, která ji volala, že pro dlouhodobé v podstatě nesouznění se fungováním Svobodného rádia se rozhodla, že svoji činnost ve Svobodném rádiu ukončí. Musím se vám přiznat, že to byl pro mne šok a je mi to velice líto, protože spolupráce s Ivetou Richtaříkovou byla dlouhodobá a byla dobrá. Faktem ovšem zůstává, že v posledních 2-3 měsících už její komentáře nesouzněly s tím, jak se staví Svobodné rádio. Nicméně nikdy jsme neměli k tomu jednu jedinou výhradu, neboť jsme vždycky, a děláme to dodnes, a vždycky, co existujeme, vyznávali pravidlo, že každý vysílatel má právo na svůj soukromý názor. Jako důvod paní Iveta Richtaříková se mě uvedla, že už dlouhodobě nesouzní se směřováním našeho rádia. A takže se její angažmá, letité angažmá u nás skončilo. A já se musím přiznat, že je mi to, byl to zaprvé pro mě šok. Šok, že jsem dvě noci nemohl pořádně spát, protože jsem to nečekal. Nečekal jsem, neměnil jsem žádné náznaky. Jak říkám, začala mít trochu jiné názory, ale bylo to její právo. A proto mě to tolika šokovalo, je mi to velice líto. Nicméně je to rozhodnutí paní Ivety Richtaříkové. Asi má v plánu nějaký jiný projekt, to nevím. A já bych jí chtěl touto cestou za ta léta dobré spolupráce moc a moc poděkovat. A znova říkám, je mi líto, že naše spolupráce skončila. Nicméně, abyste vy, naši posluchači, nepřišli zkrátka, tak Ivan Votava ze studia Kalich připravuje další pořady, které by nahradili i ve ty pořady, a bude to pořad monitor. To znamená, že tam bude monitorovat současnou českou i evropskou politickou scénu, bude číst úryvky z určitých pasáží a materiálů a svým specifickým způsobem je bude komentovat. Připravuje pan Votava ze studia Kalich i další systém pořadu, kterými by se měla nahradit Studio Lípa. Tím, že skončil pořad nebo spolupráce s paní Ivetou Richtaříkovou, skončil samozřejmě i pořad Dynamit, což byl její název, výmysl, ona si ho vymyslela ten název, to znamená, že na něj má autorské právo, takže tento pořad už nebude opakovan. Ale vymysleli jsme něco podobného, ale trošičku jiného ražení. Sonja Zikmundová s Martinem Dukátem budou vysílat pořad, který jsme zatím, pracovně jsem ho nazval Večery pod lampou. Jestli ten pořad se takhle bude jmenovat, ještě nevíme, pracujeme na koncepci. Ale můžu vám říct, že to bude pořad nejenom o politice, ale bude to pořad rodinného typu. Budou Sonja s Martinem povídat s vámi, našimi posluchači, o radostech, o starostech, o běžném lidském životě. Nejenom o tom, co se děje v politice, ale ani tomu se nebudou vyhýbat, ale spíš by to měl být takový pohodový pořad s našimi posluchači rodinného typu. Nebudou tam chybět třeba kosmetické návrhy nebo návody nebo porady,
Samozřejmě se tam budou bavit dámy, pokud budou mít zájem i o svých různých receptech, ale i o vztazích, o tom, jak na nás působí dneska ten nenormální covidový nebo koronavirový stav, který působí nesmyslně v republice. A takhle to bude velmi, řekl bych, takový opravdu rodinný, pohodový pořad. Další věc, ještě musím říci, že se mi ozval jeden z lékařů, kteří nám diagnostikovali covid podle všech dostupných lékařských znalostí, a byli to dva ty lékaři, teda, kteří to u nás diagnostikovali, a jeden z nich byl poměrně rozčilen tím, že to v posledním dynamitu Iveta Richtoříková zpochybnila tím, že jsme nebyli testovaní. Pepa Žižka jako lékař, který to konzultoval opravdu s odborníky, virology, tak tvrdí, že to bylo popření lékařských znalostí a lékařských v podstatě zvyklostí, aby laik zpochybňoval lékařskou diagnózu. Takže to jenom k tomu, že se to dotklo i lékařů, kteří nám tu nemoc diagnostikovali. Tím, že prý jsme se nenechali testovat, tak on, když člověk dostane například zápal plic, tak to ty lékaři poznají a taky nemusí nikam posílat na testy. Že nehledě na to, že co se týče těch středověkých mučících nástrojů strkání do mozku, těch tyčinek, tak ty jsou skoro neúčinné, mají účinnost 40-60%. A v podstatě se tam můžou ti zdravotníci vymyslet, co chtějí. Takže i kdyby nám to někdo nařizoval, tak nikdo nemá právo mi strkat do nosu nějakou tyčinku, když nechci a já ji nechci. Takže to bylo k tomu. Dále mám pro vás další velmi dobrou a velice zajímavou zprávu. Připravujeme nové studio. Fungl nové studio s člověkem, kterého znáte, a to by mělo nahradit studio Lípa, ale jiným stylem pořadů. Nebyl by to ty neosobní pořady, to znamená předtočené a jenom odvysílané. Toto studio bude plnohodnotné studio, jako je třeba studio Kladno nebo studio Beta, a postupem času bude mít pořady s interakcí, bude mít pořady s vámi, s posluchači, to znamená s přímým spojením. Zatím je to všechno v předešlém nebo předběžném jednání. Jedná se o velmi závažnou záležitost, jedná se o vybavení se tohoto studia, což není levná záležitost, a já jenom netrpělivě čekám na informaci, kdy si budeme moci odvést od Ivety Richtoříkové vysílací studio, zařízení, které jsme Ivetě zapůjčili. Zatím si prý chci stahovat data, tak to potřebujeme co nejdřív, abychom to urychlili, to nové studio. A já o něm nebudu říkat víc, protože říkám, je to ještě v předběžném jednání. Ale vy, kteří budete poslouchat v pátek, tento pátek od 19 hodin pořad, dozvíte se víc. Protože to už budeme vědět nějaké opravdu relevantní informace, a myslím si, že to bude studio, které bude hodně poslouchané. Tak to jenom k tomu, aby to v podstatě, že nahradíme jedno studio druhým studiem. Uvažuje se ještě o jednom dalším takovém menším studiu, teda spíše ne studiu, jako spíš vysílateli, ale to je také v jednání, takže o tom ještě nemůžu hovořit, protože tam to ještě není vůbec domluvené. Vzhledem k tomu, aby se naplnili a byla pestrost našich pořadů, tak jsem se vrátil k tomu, že od zítřka, od úterka, budu odpoledne vždycky od 17. hodiny v úterý a ve čtvrtek číst knihu Petra Hampla, slibovanou knihu Petra Hampla, Jak se dostat z nevolnictví. A protože ta kniha je určená ke koupi, tak nebude zařazovaná do našeho archivu. To znamená, že vy, kteří budete chtít poslouchat
Tak to budete muset poslouchat jedině naživo, úterý a ve čtvrtek od 17. hodiny. Potom budu pokračovat v tom čtení, až dočtu knihu v neděli, vždycky jak čtu knihu Rovnice řešená zradou, taky budu číst i v neděli. Opět to nebude v archivu. Jakmile se tato kniha dočte, tak mám připravenou a svou povolení od Jiřího Kobzy přečíst jeho rozsáhlou knihu a bude to platit to též, co u Petra Hampla, to znamená, že nebude v archivu. Tak to jsou takové nové programové záležitosti, které jsme byli nuceni k tomu přistoupit. Byli jsme zároveň nuceni přistoupit i k technickým opatřením, abychom si chránili svoje licence a tak dále. Takže tím pádem muselo dojít i k kompletní rekonstrukci počítačového zařízení a těch softwarů. Takže v současné době se pracuje na změně našeho archivu. Proto někteří mi píší, tady jsem četl SMS-ku, já ji přečtu. Dobrý den, pane Kapale, prosím vás, podívejte se na archiv. Stahování nefunguje, celý v černém. Tak mám tady informaci o tom, že se na tom intenzivně pracuje, protože se to muselo všechno změnit. Museli se změnit přístupová hesla, museli se změnit zkrátka všechno, aby nám naše vysílací licence nebyla kradená. A teď ten archiv funguje, ale funguje pouze na našich webových stránkách. Takže podle informací, které mám od techniků, tak na našich webových stránkách by ten archiv měl fungovat. Pracuje se na odstranění všech těch dalších záležitostí, takže jakmile bude vše odstraněno, dávám to vědět. Jsou to problémy tohleto a jsou to, jak říkám, problémy nečekané a velice mě to zaskočilo. Všechno. Ale takový je život a já se domnívám, že ty stará česká přísloví mají pravdu a jedno z nich tvrdí, že všechno zlé je pro něco dobré. Já jsem přesvědčen o tom, že na ten poput, pro mne náhlý poput Ivety skončit, tak vyvinul tu aktivitu, že jsme začali přemýšlet a myslím si, že ten nový, že to nové studio, které připravujeme, takže bude opravdu vámi hodně poslouchané. A jak říkám, v pátek budeme vědět víc a řeknu to ve vysílání, v živém vysílání. Tak to je, vážení přátelé, asi o tomto. A dál bych se chtěl vyjádřit, dostal k jedné věci. Dostal jsem od vás, někoho z posluchačů, přepis telefonátu pana Otomana Zlínského do Svobodného vysílače. A když jsem ho poslouchal, tak jsem zjistil jednu jedinou zásadní věc. Pan Otoman Zlínský má jednu jedinou touhu. Rozeštvat alternativní média mezi sebou. On volal k nám a nadával na vysílač, volal na vysílač, nadával na nás. Používá polopravdy a vyložené lži. Má smůlu, pan Zlínský, protože my máme archiv. A on tam například řekl, že se diví, že u nás vystupuje Ivan Kratochvíl, člen Aliance národních sil, když my pomlouváme paní Vítovou, a bylo to řečeno jako já, protože omluvil o tom, že o partnerovi a tak dále, vysílacím, že se nem pomlouval, tak to vyznělo, paní Vítovou. Okamžitě se nám ozval další posluchač, který si ten pořad pamatoval a poslechl si ho z archivu a faktem zůstává, že já osobně o paní Vítové neřekl ani slovo, o paní Vítové hovořil náš host Martin Koller a pan Otoman Zlínský právě použil tuhle tu pololež a hodil to na mě. Já se domnívám, že tento poslední spravedlivý má takový svůj soukromý účel a to je rozeštvávat mezi sebou alternativní média. Svobodné rádio má jiné politické zaměření, jiný systémový a programový systém, než má Svobodný vysílač. Nicméně nám Svobodný vysílač vůbec nevadí, nic proti němu nemáme a
pokud bychom nebyli napadáni, tak nám je v podstatě jedno, co si tam dělají. Stejně tak jim je jedno, co si děláme tady u nás. Ale právě pan Zlínský tímto chováním a tímto jednáním, jeden telefon tam, jeden telefon na druhou stranu, tak ty média se snaží rozeštvávat. Jestli nás pan Zlínský poslouchá, tak já mu vzkazuju, aby nám už nevolal, protože jakmile mi zavolá, a já si nepamatuju ta čísla těch volajících, tak já se s ním bavit nechci, protože to je lhář. Protože jsem neříkal proti paní Vítové vůbec nic, byla to slova pana Kollera. A kdyby to byl opravdu poslední poctivý, jak o sobě tvrdí, tak tam v tom telefonátu musel říct, že jsem to neřekl já, ale pan Koller. A ten asi ví, o čem hovoří. Takže to je asi tak. K tomu reagoval pan další člen Aliance národních sil, doktor Hajs. A opět tam použil polopravdy a vyložené lži. On tam totiž prohlásil, že zpočátku byl i na Svobodném rádiu, ale pak, že přestal do Svobodného rádia chodit. Je to lež. Pan doktor Hajs nebyl nikdy v životě Svobodným rádiem do vysílání pozván. Přivedl ho sem, tehdy jsem pozval Ivana Kratochvíla, a on, aniž bych to předem věděl, přivedl sebou pana doktora Hajse s tím, že by pan doktor Hajs chtěl s ním spolu v tom pořadu vystoupit. A tak se i stalo. Ale pan doktor Hajs nebyl můj šálek kávy. Za prvé by je naprosto nedisciplinovaný řečník, skáče do řeči, nenechá nikoho domluvit, což já nesnáším. Já jsem si to dokázal, to, ale on nechal promluvit ani toho Ivana Kratochvíla. A od té doby u nás opravdu nevystoupil, protože ho nikdo nezval. Ne, že by on nechtěl na Svobodném rádiu vystupovat, ale nikdo ho nezval a to je podstatný rozdíl. A on to říkal v tom smyslu, jakože už jsem nechtěl. To je lež. Nikdo ho nezval. Pan doktor Hajs není můj šálek kávy. Mám naprosto jiné představy o tom. A navíc mě zarazila ještě jedna věc. Na základě toho telefonátu Zlínského, tak on, pan doktor Hajs, prohlásil, že si to Aliance národních sil s takovými lidmi, jako jsme my, vyřídí. Bylo to tam v tom zápise, že si to s námi vyřídí. A já jsem si v tom, když jsem to poslouval, tak jsem jenom čekal na dodatek malinkatého ďábla z tankového praporu, aby dodal po bolševicku. Přesně tak to vyznělo. A tak znovu opakuji. Proti Alianci národních sil mám jednu jedinou věc, stejně jako proti všem malým pidistranám, které sebírají hlasy skutečné opozici, skutečné alternativě, která má šanci a možnost něco změnit k lepšímu. A tyto straničky, tyto pidistraničky, tak jejichž členství, členská schůze by se mohla konat ve výtahu, tak ty sbírají a odebírají hlasy. Například tyto takzvané alternativní národovecké strany v posledních parlamentních volbách v roce 2017 sebrali té skutečné opozici, tedy SPD, 7% hlasů. SPD měla necelých 11% hlasů a měla v té době 22 poslanců. Umíte si představit, kdyby byli ti lidé disciplinovaní a těch 7% hlasů by dali SPD, tak by SPD byla rázem druhou nejsilnější stranou ve sněmovně a už by se s ní s daleko větším množstvím poslanců a už by se s ní muselo počítat mnohem více než teď. A tohleto, těch 7% hlasů v podstatě propadlo těm stranám vítězným. A protože tady mluvil o tom několikrát Tomio Okamura, už jsem o tom mluvil já, další naši hosté, tady máme při volebním systému tu Donstovu metodu, tak v podstatě z těch 7% hlasů největší procento hlasů stranám, které se nedostaly do parlamentu, připadlo vítězné straně. Jo? Největší procento. To znamená, že ti lidé, kteří volili zřejmě v dobré víře tyto pidi strany, tak oni de facto přidali hlas hnutí ANO.
Na druhém místě byla tehdy, mám takový dojem, ODS, to znamená, že i část, menší část, ale i část podle té Donstovy metody, připadla i ODS. A pak to šlo dolů a dolů, takže třeba ty strany, které co byly v parlamentu se 6 poslanci, nedostali nic. Takže tito lidé si vůbec neuvědomují, že tím, že tyto 5 strany volí, dávají hlas tomu, komu vlastně nechtějí. Je to v podstatě hloupost těch lidí a u těch stran, které jsou, a nejedná se jenom o Alianci národních sil, jedná se o všechny možné 5 straničky, víme, kolik jich tam bylo, těm se většinou jedná o jednu jedinou věc. Aby získali o nich 1,5% a šáhli si na státní příspěvek na činnost své politické strany. V podstatě se nám k tomu přiznal tehdy pan Hanik s tou svou suverenitou, kolik, že dostali 4,77 hlasů, nedostali se do sněmovny, ale dostali za to spoustu milionů korun. A on to přesně věděl. A to je přesně to, co tyto straničky vede k tomu, aby v těch parlamentních volbách kandidovali. Takže všichni ti, kteří se hlásí k vlastenectví, všichni ti, kteří mají na mysli dobro tohoto národa, nebo řekněme obranu před řekl bych, otrokářstvím, nevolnictvím, tak všichni ti lidé, kteří volí tyto straničky, tak de facto dávají hlas Pirátům, ODS, STAN a podobným stranám, které usilují o zničení České republiky jako suverénního státu. A to mám nejenom proti ANS, ale i proti všem ostatním malým stranám a že jich v těch volbách bylo neurekom. Nic jiného proti ním nemám, ať si dělají a říkají, co chtějí, je to v podstatě úplně jedno. Co se týče Ivana Kratochvíla, bylo mu vyčítáno právě panem Zlínským, proč chodí k nám do rádia, když my nadáváme na paní Vítovou. Říkám, byla to lež. Za druhé, Ivan Kratochvíl chodí k nám pravidelně, dost často do vysílání do rádia a vůbec mi nevadí, že je členem Aliance národních sil, protože my tady nehovoříme s Ivanem Kratochvílem o žádných politických stranách, my nehovoříme o žádných tezích politických, nezmiňujeme žádnou politickou stranu, ale vždycky se bavíme o odborných otázkách, vojenských otázkách, bezpečnostních otázkách, bavíme se o otázkách občanské válce v Ukrajině, kde několikrát osobně byl. A je mi úplně jedno, jestli je členem Aliance národních sil, anebo jestli je členem někoho jiného. Ivana Kratochvíla sem beru jako dobrého hosta, se kterým si máme co povídat a nikdy, nikdy neděláme ani antikampaň, ani kampaň pro jakoukoliv politickou stranu v našich rozhovorech. Takže on tady vůbec neprosazuje Alianci národních sil a já naprosto nechápu pana Zlínského, když se mu nelíbí, že pan Koller má takový názor na paní Vítovou, jaký má, takže to tady veřejně řekne a on se diví, jak může se mnou jako s parťákem pan Kratochvíl hovořit. Takže na rozdíl od pana Zlínského, se kterým bych na šálek kávy nešel, tak s Ivanem Kratochvílem tento problém nemám. Je to dobrý host, dobrý kamarád a nevidím důvodu, proč bych ho sem i nadále nezval. Právě protože se s ním vůbec, ale vůbec nebavíme o žádných politických stranách. Tak to by bylo ještě a ještě jednu věc. Všimněte si, vážení přátelé, a máte to i v našich archivech, že když se bavím s představiteli SPD, se kterýmkoliv z nich, z těch vrcholných samozřejmě, tak nikdy nehovoříme o těch malých stranách, které je napadají. Nehovoří, protože SPD to nemá zapotřebí. Ano, hovoří se o mediálním útocích od pana VK, samozřejmě tam to je programové dlouhodobé, ale nikdy nikdo z SPD neútočí na ostatní malé strany. Ale všimněte si, jak se chovají ty malé strany. Konkrétně Aliance národních sil neustále napadá SPD a Tomia Okamuru.
není to jenom tato strana, jsou to další takové malé strany, například Rozumní pana Haniga, Národní demokracie Adama Bartoše. A ti útočí neustále na SPD. No proč? Tam je snaha o to, aby voliče SPD přetáhli na vlastní stranu, aby dosáhli takových volebních úspěchů jako SPD a dostali se konečně do parlamentu a k financím a k placeným funkcím. Proto útočí na SPD, protože vidí mezi voliči SPD nejvhodnější elektorát ke zradě. A bohužel je dost časté, že voliči SPD začínají pochybovat. Oni si neuvědomují jednu věc. Neexistuje v historii ani v současnosti na celém světě jedna jediná politická strana, která by se nepotýkala s vnitřními. Je to tím, jací jsou lidé. A lidé se vždycky tlačí tam, kde cítí koryto. Mnozí z nich, říká se tomu vrlibáři. Tímto si prošla ve své největší slávě ODS, ČSSD, ale i KSČM a hnutí ANO. Podívejte se jenom, jak se vyměnili. Většina poslanců se úplně vyměnila z toho prvního volebního období. Protože to byli vrlibáři. Ty cítili výtah k moci a on se nekonal. Jo. Takže tímto prochází každá politická strana. SPD není výjimkou, ale ta její vnitřní síla je taková, že se s těmi takovými, řekl bych, zrádci a úsvíťáky, že se dokáže vypořádat. A je mi velice líto, že mnozí voliči SPD těmto záměrně cíleným snahám o rozbití jednoty voličské SPD, že podléhají. A právě z toho chtějí využít tyto malé strany a proto útočí na SPD ve snaze přetáhnout k sobě své velí voliče a dosáhnout aspoň na to 1,5%, aby měli nějaký prach. O nic jiného jim nejde, protože moc dobře vědí, že se do toho parlamentu nedostanou. A je to přesně to, čemu musí Piráti a Demoblok, čemu musí tleskat. Oni musí mít největší radost z toho, že se do parlamentních voleb zase bude hlásit 30-40 stran a straniček, 5 straniček, které té skutečné opozici seberou, jak jsem říkal posledně, to bylo 7% hlasů. Oni z toho musí mít velikou radost. A to si lidé, kteří volí tyto 5 straničky, naprosto neuvědomují, že de facto volí ty, který nechtěli. Takže asi tak. Já si teď beru sluchátka, protože tady mám první telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. No povídejte, povídejte. Takhle, zaprvé bych hrozně jako lituju toho, že paní Richtaříková takovýmto způsobem odešla. Já taky. Neříkám, že byla skvělá. To nebudu říkat. Byla svoje. Měla, její nejlepší pořad snad byl internet. Jako zprávy z internetu a takovýhle ze zahraničí. To bylo asi to nejlepší, co bylo. Jinak to bylo horší. Jako neměla ty zkušenosti a takový ty rozlet a takový. Prostě nebylo to ono. Ale jinak bych tak reagoval na to vaše jaksi. Nevím, jak to říct, ale faktem je, že já osobně si myslím, jsem taky sedmdesátník a myslím si, že tolik stran, jak jste správně řekl, u nás, je naprosto blábol. To je ten nesmysl, absolutní nesmysl jako senát a podobně, to bychom ještě mohli udělat další senáty a rozšíření těch výborů a nevím co. Prostě tady by stačily možná podle římského toho asi 4 strany. Maximálně. Na naší rozlohu a na naše tleto. A prostě do toho se každý musí vecpat. Stejně jako do školy, do školní docházky a takovýhle. Tudle to je doopravdy rozmělňování. Pane Vásové, ale to je úmyslný právě, víte. Oni podporují tyto strany. Ale
Právě proto, ale my tady máme dlouholetou tradici politických stran. Víte o tom, že za první republiky do parlamentních voleb šlo taky 260 politických stran, straniček, pětistranná uskupení? To nevím. Bohužel o to jsem se nezajímal. Vy máte samozřejmě tyhle zkušenosti. Ale základní pravdou je, že tohle je doopravdy k ničemu. Protože jestliže udělám 50 podobných stran, který si jenom něco vymýšlí, tak se volič v tom nemůže vyznat a nemůže ani kontrolovat jejich programy. To snad chápete a musí to pochopit každý trouba mezi náma, že prostě... Já vám rozumím, pane Václave, ale tady to máme tu tradici. Tady by se musel změnit ústavní volební zákon a to anglosaským způsobem, že vítěz bere vše. To znamená, že vítěz voleb bez ohledu na procenta, nejsilnější strana, si sestavuje vládu sama bez toho, aby hledala koalici. Jenomže takový ústavní pořádek my nemáme. My máme zastupitelskou demokracii, pak parlamentní demokracii a tam zkrátka nemůžete zakázat vznik a existenci těchto malých politických stran. To nelze. Lze udělat jednu věc, způsobit na lidi, aby tyto strany, které nemají šanci se nikam dostat, aby nevolili. To je jediné. No nejde. To prostě nemůžete to nedokáže nikdo. Já říkám působit na lidi. Působit. Jenže na lidi působit co? Dřív působilo rádio, působila televize, působilo, já nevím, noviny, já nevím to. Dneska působí internet a působí televize možná. Jo. Televize, česká televize, která prostě absolutně devastuje tento národ. Devastuje. Takže já prostě nevěřím tomu a furt si myslím, že základem toho bylo už v tom potom převratu, potom sametovým teplákovým nebo járem jakým převratu bylo to, že jsme se vlastně znova jsme dělali nějakou novou ústavu Rychetský a spolek těch blbců, já nevím co, a udělali ji ještě horší, než byla komunistická. Já vím, pane Václave, jo. Já bych to prosil zkrátit. No dobrý, já už budu končit, to je zbytečný. Jako, já chápu, co jste tím chtěl říct, ale ono to je v podstatě je to nemožné, protože máme takový parlamentní systém. No, je to tak. No, takže asi to nezměníme. Nezměníme. Ani jeden z nás, takže takhle je to. Ale přál bych si tu změnu. Díky, já taky. Večer, máte pravdu, já taky bych si to přál, ale bohužel je to jenom sen. Ale chci SPD. Díky. Díky, naschle. Tak já vemu teď SMS-ku, protože mi tady nějaké přišly, tak jenom co se mi tu tady otevře, tak už to bude. Dobrý den, pane Kapale, předně děkuji za svobodné rádio a dál přeji všem u vás totální uzdravení. V dnešních Lidových novinách jsou články na první straně. COVID je na špici příčin úmrtí v ČR a hned pod tím dobrovolník v první linii. Někdy saháme až k násilí. Rozhovor. Zde jeden fotograf, Mafra, absolvent medicíny, hned na začátku rozhovoru říká, při výtěru z nosohltanu lidem automaticky vyhrknou slzy. Pro mě je to důkaz, že jsem zajel tak hluboko, jak je potřeba. Vystrašení dětem musíme držet ruce. Pane Kapole, bohužel už nevím, co jsem to jako chtěla. Vlastně už vím. Za to čtení dát si vlastní rukou facku. Zdraví Emma. Myslím jako čtení těch článků. Paní Emo, ono není špatné si přečíst takovéto články, aby jsme viděli, co si o nás myslí a jak se k nám chovají. A já jsem tady už říkal jednou před časem, že jsem nebyl příliš pro všelijaké demonstrace, což teď jsem změnil názor, protože nejsem dogmatik. A teď jsou potřeba jakákoliv demonstrace, kde ať ji svolává s jakýmkoliv účelem kdokoliv, jenom proto, abychom nějakým způsobem zarazili to strašlivé šílenství, které se díky tomu koronaviru děje. Je to naprosto nesmyslné. Řeknu konkrétní případ. Stojí lidé na frontu na poštu, kde smějí jít po jednom. A stojí venku v
v těsných řadách za sebou, někteří mají roušky, někteří nemají roušky. A víme dobře, že ty roušky zachycují ten aerosol pouze ze, jenom ty kapénky, ale ten aerosol zachycují ze 40%. To znamená, že i přes ty roušky se člověk může tím covidem eventuálně nakazit. Ale to ty papaláše nezajímá. Hlavně, že na poštu a do těch obchodů smí po jednom. Další takové nesmyslnosti jsou s těmi košíky a s těmi zákazy jít manželům nakupovat. To je všechno děláno jenom proto, aby se lidé zvykli na to, že se budou stávat nevolníky. Nic jiného to není, aby z nás udělali opravdu otroky. A proto tvrdím jednu věc. Dnes by se mělo protestovat co nejvíc proti všemu, co tato vláda proti lidem dělá. Protože, jak vidíme, tak ať se udělá lockdown, ať se udělá cokoliv, tak ten koronavirus se stejně šíří. A já jsem přesvědčen, že už je potřeba jednou říct, že jsme v biologické světové válce. Bill Gates a podobní uměle vytvořili ten COVID, koronavirus, následně COVID-19, rozšiřují to taky uměle a Bill Gates už varuje, že přijde v roce 2021 další, daleko horší vlna. Toto je biologická válka, která má jeden jediný účel. Vybít co nejvíce obyvatel. A my bychom se tomu měli bránit, protože jestliže ten COVID mutuje a slábne, no tak se vytvoří nový kmen, znova se to rozpráší všelijak nebo rozšíří a zase budou umírat lidi. A že to není žádná chřipečka, to vám můžu potvrdit z vlastní zkušenosti. Já jsem neměl vůbec ponětí, jak těžký průběh to je a jak co člověk zakluší a zkouší. A toto, co tady celý s námi dělají, to je biologická válka, prosím. A to, co dělají s lidem, s obyvatelstvem tady u nás, to je jenom příprava na koncentrák. Příprava na to, až ten světový řád to ovládne, že lidé nebudou smět nic, jenom chodit do práce, otročit, dřít za manou minimální mzdu, platit daně a jinak sedět doma. Bude jim snižována elektrika, zdražována, takže budou šetřit šíleným způsobem. Bude zdražováno teplo, veškeré zdroje na tepla. Takže ti lidé budou opravdu jenom chodit do práce, z práce si budou smět nakoupit jenom ty potraviny, aby neumřeli hlady a být zavřený doma. Přestat žít normálním životem. Na to nás připravují a to je potřeba tady říkat. A právě proto jsou důležité ty demonstrace. A já jsem přesvědčen o tom, že je dobře, paní Emo, to číst. Víte, já jsem kdysi čet paměti jednoho ruského plukovníka, zpravodajce, kterému začátkem války vyčítali, proč se učí německy. A on odpovídal, protože je vždycky dobré znát jazyk nepřítele. A je dobré číst tyto články, abychom věděli myšlení našich nepřátel. Asi tak bych to řekl. Tak mu další telefonát. Jenom co jsem. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale. U telefonu Mirek Suchopár, Příbrám. Zdravím. Zdravím vás a ještě jednou vám přeju, abyste se opravdu co nejrychleji zotavil a abyste zase měl pevné zdraví, abychom vás mohli poslouchat dál a dál a dál. Ale měl bych jednu poznámku, jestli dovolíte. Vy jste teď hovořil o těch různých omezeních. Já třeba nepochopím, proč nemůžou být otevřený kadeřníci. A řeknu vám svou zkušenost z Německa. Když jsem tam šel ke kadeřníku Količi, tak prostě tam je to normální, že se každý telefonicky nebo osobně objedná. Ano. Takže tím pádem v tom holictví jsme byli maximálně dva lidé, nebo ale to přeženu tří, tak prostě takhle nemůžou udělat u nás. To už nás opravdu dělají úplný blbce. Přesně tak. Jak tomu máme rozumět? To je prostě, a to, co říkal Hamáček, že prostě je snad co nejvíc omezit pohyb lidí, a aby jsme se nestýkali, tak máte pravdu, to bude horší, jak ten 33., co vy říkáte. To je prostě něco, já už takovou malinkou zkušenost,
Já jsem minulý týden jsem stál ve frontě před sociálním úřadem, šel jsem se poptat na důchod, bylo nás tam asi 50 a je teda pravda, že ten zaměstnanec z toho úřadu, který to pouštěl do místě lidí, tak choval se celkem arrogantně, to můžu říct. Ale tam potom už lidi byli nervózní, my jsme tam čekali hodinu a půl a tam se ty lidi rozpovídali a přesně tam přesně padlo to, co jste před chvilkou říkal vy. Já si tady připadám, jak kdyby šlo do koncentráku. Ano. Pro boha lidi, zpamatujme se a pojďme se sjednotit. Ale to je ten průšvih českého národa, že my se umíme sjednotit teprve tehdy, když nám je zlé. A když už je pozdě. Přesně tak. Je to tak. Já... Takhle asi. Máte pravdu, pane Mirku, protože tady to vidíme například u těch malých politických stran, protože oni naprosto kašlou na tyhle ty logické argumenty a kvůli svým osobním ambicím a snaze získat těch hlasů tolik kvůli penězu, tak je jim úplně jedno, jak to s tím národem dopadne. A to si říkají, že jsou vlastenecké strany. Podle mě by vlastenecké strany byly ty, které by vyhodnotili jednu opoziční stranu, která má šanci se dostat do té sněmovny a všichni by ji volili, aby byla co nejsilnější a potom mohli navzájem na těch svých programech kooperovat. Ne, každý jde do voleb, každý sebere ty hlasy, jenom aby snaží se sebrat tomu SPD další a další hlasy, jenom aby se tam dostali. To vůbec nejsou vlastenci, to jsou sobci. Ano, přesně tak, souhlasím, naprosto souhlasím. A ještě takovou poznámečku, už úplně poslední. Já jsem teď, jak jsem doma, tak jsem sledoval teď ten 17. listopad, jo, děda Klaus na Národní třídě a ty věci. No, 31 let po revoluci, já jsem si to osobně pomenoval jako festival desiluzí. Škoda, že teď se nemůžeme shromažďovat, nebo nějakou, asi bych dal dohromady pár lidí, že bychom trochu povyprávili o těch 31 letech z té druhé stránky. No, možný to není, no, nedá se nic dělat. No, je to škoda. Vypíchnout takový ty největší maléry za těch 31 let, vypíchnout prostě takový ty největší zločiny, nebo jak to nazvat, protože jako nechat rozprodat a rozkrást majetek státu, to je u mě vlastně zrada. Nemůžu si pomoct. To nejde jinak. Nejde to jinak říct, je to tak přesně. A já tvrdím ještě jednu věc, když už jsme u toho. Já se osobně domnívám, že existují tady tlaky a docela relevantní tlaky na pád vlády Babišovi. Ano. A dokonce už o tom mluvili i někteří představitelé vysocí ČSSD. Je to z jednoho prostého důvodu. Protože nás očekává v lednu tak masivní snížení životní úrovně, očekávají takové věci, které se nebudou národu líbit, takže ta vláda, aby to neměla na triku, se domnívám, tak radši padne, radši se rozpustí. Prezident bude nucen jmenovat úřednickou vládu, ať už je tam kdokoliv, a ta úřednická vláda nemá žádnou politickou odpovědnost vůči voličům, nemusí se usilovat o budoucí hlasy voličů a tak nám zatne takovou ťapku, že se z toho zblázníme. A potom přijdou před volbama tyhle ty strany a začnou říkat, vidíte, když nás budete volit, my to zmírníme, my to zlepšíme, zlepšejí prd, ale budou se chtít dostat zase k lizu. A proto já se domnívám, že ten pád té vlády je docela reálný ještě v letošním roce. No, mám taky z toho obavu, to máte naprostou pravdu. A přesně, ty malí pídi strany, těm jde o koryta, o nic jiného. Přesně tam tak. Tam nejde o nic jiného, ale víte co, ještě, ono, když bych se na to podíval ještě trochu z jiné stránky, už teda vážně poslední poznámka, já jsem dneska mluvil s bývalým šéfem z Německa, ten je taky nešťastný. Ti to tam udělali tak, že smějí otevřít až 20. prosince. Tak teď si teda vente, jak ti to napáchá škody. Ano. A taky říkal mi, ale a ta nálada tady u nás, v tom regionu u nás na tom Barentsku, tady už to taky tak vaří, že opravdu ty lidi asi vyrazí, počítám tak po novém roce do ulic a začne teda asi opravdu skutečný mazec. A mám z toho obrovskou obavu. Mám z toho obavu. To jako no. Ano, ono to tak vypadá, protože včera zrovna jsem koukala na nějaké video z Německa, že tam byly už zase ty demonstrace, protože Němci už mají taky plné zuby toho jejich omezování.
Jo? Ano. Je to všechno uměle dělané, je to uměle připravované nevolnictví, otroctví, nic jiného to není. A znova to tady musím opakovat, je to biologická válka proti lidstvu. Ano, souhlasím. Ale právě proto bychom se měli všichni sjednotit a ne si hrát každý na svým písečku. Ale to je přece ono. Já jsem, jestli si pamatujete, před časem jsem dělal takový pokus, že jsem z pozice Svobodného rádia oslovoval všechny šéfy malých politických stran, aby si sedli za jeden kulatý stůl a dohodli se, aby jich nebylo 50, ale aby se udělala jedna třeba nebo dvě velké strany. Jo? Nepodařilo se mi to. Protože ten nepůjde s tím, ten nepůjde tamhle s tím, jo, ten nepůjde s nikým. Nepodaří se to, co svět světem stojí. Nikdy se ty opoziční strany nespojily. A jsou velmi vzácné výjimky. Například před 4 lety vítězství Donalda Trumpa, když byl tím Deep Statem určena Clintonová. Proto jsou dneska tam ty ošílené podvody. Budeme se o tom bavit večer. Další věc. Na volba našeho pana prezidenta. Tady ten Deep State český a zahraniční přeci připravil Schwarzenberga, měl kampaň jako hrom a lidé rozhodli, že ne. To též bylo při druhé volbě prezidenta s Drahošem, který byla figurka stejně tak ubohá, jako je teď Američan Joe Biden. Jo? Máte pravdu. A lidé taky zvolili jinak. Takže oni ten Deep State se snaží to všechno manipulovat, ale je to v rukách lidí. Ale v těch parlamentních volbách se domnívám, že ty lidi jsou nepoučitelní. Nepoučitelní. Tak, přesně tak. Je to tragédie. Víte, já jsem se dneska doslechl, že se bavila žena s jedním tím s dobrým známým, skvělý řemeslník je to. A ten nadává na to, co se děje. A druhým dechem řekne, já jsem ještě nikdy v životě nebyl u voleb. No, tak to je potom těžký, jo. A jsme u toho, jo. Oni nadávají, ale k volbám nechodí. Tak, přesně tak. Je to smutný a já se právě bojím toho, že až to, jak říkáte vy, až to na nás na všechno padne, tak teprve se možná potom budeme chtít spojit. Ale bude pozdě. Ale nebylo pozdě. To už bude pozdě. Podívejte se, jste pamětník v 68. roce. Já si pamatuju, jak ten národ byl na tom od toho jara 68 docela jednotný, ale pak se tam začaly objevovat různé proudy, frakce a začalo se to hádat mezi sebou. Jo, začaly se tam házat jedna skupina s druhou skupinou, vznikaly tam rozepře a vznikaly tam tlaky různé všelijaké a národ tomu přihlížel. Pak přišel srpen 68 a národ se sjednotil. Jako jeden muž vyšel do ulic a bojoval čím nápisy posměšnými na silnicích, strhával značky, aby ty Rusové nevěděli, kudy jezdit. Jenomže to byla stejná situace, jako když lidé 15. března 39 v Praze část hajlovala, to byli praští Němci, a Češi, kteří tam byli, tak zatínali vzteky pěstí a plakali. Tak. Protože předtím se nedokázali sjednotit. A takhle to dopadne s českým národem vždycky. Podívejme se na Bílou horu. Podívejme se, jak laxně ty stavové k tomu přistupovali. To měli vyhrané. Ale laxností toho českého, myslím, toho stavovstva tehdy a národa, tak to projeli při bezvýznamné šarvátce na Bílé hoře. A co to znamenalo? Totální rozkradení země. My jsme se spojili v 89. roce, včetně mě, protože jsme nikdo netušili, co na nás chystají. Kdybychom dneska to, my lidé, věděli, co chystají v 89. roce, tak nebudu demonstrovat za změnu, ale budu demonstrovat proti změně. Tak, přesně tak. Je teda pravda, jestli můžu říct, já jsem to v 89. roce, bylo mi 30 let, tak jsem byl vysloveně naivní a říkal jsem si, tak teď to půjde tak, jak to má jít. Já si to říkal taky a to mi bylo 42. A pak jsem teda hodně rychle procit. Pak jsem teda hodně rychle procit, když jsem potom věděl, co se děje, když se bourali uranový doly, když to šlo do privatizace, jak se lidi chovali. A vůbec ten si ukradl tohle, ten si přivlastnil
No, to ani nebudu radši povídat, to by bylo na moc dlouhý povídání. Jasný. Tak tam jsem rychle pochopil, že to nebude tak, jak jsem si prostě já bláhově myslel. A ještě takovou jednu otázečku přece jenom bych měl. Teď teda byly volby ve státech, to už jsem zmiňoval jsem to v pátek, že teda televize vypnula prezidenta Trumpa. Ano. A já bych se chtěl zeptat, pane Kapele, co myslíte, mohlo by se něco podobného u nás odehrát taky při příštích volbách, jako myslím ten podvod, aby by upínali různý politiky, jako třeba Česká televize, že by to vypnula? Mohlo. Jako, pro mě to je takový signál docela zajímavý. A je to přes čáru teda. Už se to stalo totiž tady, v minulých volbách, jak to vypadlo, jakoby, a najednou se tam dostali strany, které předtím měli 0-0 prd. Takže to byl taky takový softwarový podvod. A tenhle ten softwarový podvod se stal ve velkým ve Spojených státech. Budeme se o tom dneska bavit s panem Getzem. A takovýhle veliký podvod já obávám, že bude ve všech evropských státech Evropské unie, aby se dostali k vizu jenom ti eurohujeři a ti vlastizrádné strany. A obávám se, že se bude ohromně manipulovat s výsledky. Obávám se tak toho. Máte pravdu, protože ten demoblok nebo debil blok, no. Ty se toho štítit nebudou. Přesně tak, ty se neštítí ničeho. Piráti taky ne, konec konců. Aby se taky dostal na ostatní volající, pane Kapale. Já vám děkuju úctivě. Smekám před vámi, skutečně smekám. Příjemný a hezký zbytek dne. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám na další SMS-ku. Vladimíre, pořad Dynamit nebyl jen pořad Ivety, ale společný pořad s Martinem. Bez něj by se ani neodvysílal. Sama tento pořad ani podobného typu dělat nechtěla. Soňa. Já jsem to ale říkal, že to byl pořad Ivety Richtaříkové a Martina Dukáta. Jo, takže to, jestli jsem to špatně řekl, tak se omlouvám. Ale je to pravda, protože živý pořad Iveta Richtaříková dělat nemohla, nedokázala a musela jít právě přes vysílač Martina Dukáta, takže to byl společný pořad. No ale já jsem měl na mysli, že typ toho pořadu, název vymyslela Iveta. Tak to jsem měl na mysli. No a právě namísto toho počítám s tím novým pořadem pod Večerní Lucernou. Tak, další SMS-ku vemu. Hezký podvečer, pane Kapale. Chtěl jsem se jen zeptat, máte hotové od kuku to dřevo všechno? Mám v pátek volno, tak bych mohl přiložit ruku k dílu. Petr z Rousinova. Pane Petře z Rousinova, jste moc hodný, moc krát děkuju, ale dřevo je kompletně zpracované. Ti tři chlapi makali jak šrouby. Až jsem se styděl, že jsem jim nemohl pomoci, ale já jsem opravdu nejsem schopen zatím ještě té fyzické námahy. Opravdu je to totálně zpracované, perfektní, nemohl jsem si přát víc, takže díky moc za nabídku, jste moc hodný a jsem rád, že takový lidé jakoby, a jako ti, kteří mi pomohli, takže existují. Děkuju moc. Tak další SMSka. Pavel Hamous. Dobrý večer, pane Kapale. Taky jsme tu nákazu prodělali už na jaře. Vše kolem korony je nafouklá bublina. Jde jen o biznis a nutit lidi se nechat očkovat. Už vymyslí očkovací cestovní pasy. Je to pravda, jedná se o biznis. Podívejte se jenom ty tyčinky. Dneska už máme, existují tady díky našim vědcům testování ze slin, nebolestivé, v podstatě na Rakousku se to aplikuje. A u nás co dělají? Středověkým mučícím nástrojem strkají až hluboko k té fibrile cambrésis, nebo jak se to jmenuje, k kůzce do nosu tak, že sami zdravotníci přiznávají, že vehrknou těm lidem slzy. No samozřejmě, protože oni tu kůzku nazvednou a zatlačí na slzní kanálky. A ty slzní kanálky se nekontrolovatelně spustějí. A proto jim tečou potom i delší dobu ty. Je to drastický způsob, řekl bych, středověkého mučení. Naprosto zastaralý, neúčinný. A někdo si na těch tyčinkách musel nadělat miliony, protože kdyby se jednalo skutečně o snahu zachovat lidem zdraví, tak by se těma tyčinkama
už dávno netestovalo jako nelidskýma a nehumáníma. A podívejte se, tam psali sami ti zdravotníci, že musí chudákům dětem držet ruce a hlavy jak sebou škubou. Takže takhle to je, je to humbuk, je to kšeft, je to válka proti lidem. A čím víc budeme držet hubu, tím víc si budou na nás dovolovat. Představte si, že dokonce jsem četl, že v Anglii páry, které spolu chodí a mají jiné bydliště, a jednou třeba na víkend byl ten kluk u té holky a po druhý byla ta holka u toho kluka, aby se spolu užili, tak to bylo zakázáno. Bylo zakázáno se sexuálně stýkat lidem s různými bydlišti. No kam to vede? Toto bylo, prosím vás, za otroctví v blahé době Řecka Říma, raného, kdy se dávali za dobré pracovní výkony otrokům ženy. Za odměnu. To za prvé a za druhé, aby se rodili další potomstvo otroků. A takhle v té Anglii to chtějí dělat. Takhle to za chvíli budou dělat u nás. To je směřování do otroctví. A je potřeba opravdu, aby se lidi zvedli a protestovali proti tomu, co s náma dělají. Protože ať se dělá, co se dělá, dělají se opatření a covid si, ten nákazy si dělají, co chtějí. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Zde znovu kamionák Václav Pícha z Anglie. Povím vám, v sobotu jsem šel do obchodňáku B&Q, to je takový stavebnictví, zahradnictví, no všeho chuť. Jo. A 99,99% lidí měli hadr na držce. Já jsem tam potkal jediný pár, který Angličani měli dvě děti, malý, tak 4-5 let, na tom vozíčku posazený. Začal jsem s nima mluvit, krásně jsem se cítil. A říkám, to člověk kolikrát neumí úplně všechno anglicky, jo, ale domluvím se, chválili mě. Ale říkám jim, dobrý den, prosím vás, proč nemáte roušku na obličeji? Já ji taky nemám, nebojte se, že vás nakazím. A on, pán, řekl, že má exém. No ale potom jsme si řekli, že on to říká furt, jako ten, že má exém. No, jako výmluvu, jo. Ale opravdu, jestli jsem potkal 50-70 lidí, kolem kterých jsem prošel, všichni mají hadr na té držce. A já si vzpomínám s přítelkyní, v jednom tom filmu Vesničko má nějaký, jo, s tímhle s tím materiálem do Evropy, no, jako nezlobte se na mě, ale opravdu ty lidi, a dneska taky já jezdím pro Amazon, takže ty lidi tam převážně jsou to Rumuni nebo Asiati a Indové, a taky já jim říkám, víte o tom, že světová ta World Healthy, no, ta organizace prostě WHO, že řekli, že to je kravina to nosit, a ty lidi na mě koukají, jako když jsem přilít z Marzu a mluvím asi marťansky. Opravdu já to cítím z těch lidí a oni hned, no, že mě můžou zabanovat, že už sem jako nepřijedu. Já říkám, tak mě zabanuj, ty vole, já jsem na, jako na živnosťák a mě to jedno, no tak sem nepřijedu k vám. Oni opravdu, oni vám hned vyhrožujou a jsou to obyčejní lidi jako vy, ano. Ale dostali nějakou funkci, oni musí na tom place prostě pobíhat, kontrolovat bezpečnost, aby se něco nestalo. A musím vyhnout prostě klíčky, když chci jenom odpojit ten trailer třeba, jo, a tak. Prostě nic vám nedovolí. A no, prostě jsem masku neměl, no. Neměl jsem jí chvilku a říkám, ne, já to sundám, já to asi nebudu. A těm lidem to prostě nevysvětlete. Takže já jsem vás říkám, že ta protistrana nás tu menšinu stáhne dolů a tomu... jsem to chtěl jinak, Vladimíre. Já jsem to myslel tak, že on si nemůže dovolit veřejnosti. Pane Václave, vypadáváte tak, že vám není rozumět. Aha, tak to se omlouvám. Já vás vůbec vám není rozumět. Musíme to ukončit. Nezlobte se, ale není vám rozumět. Pardon, tak to se nedá nic dělat. Naschledanou. Tak já tady mám další, takhle, co se týče těch roušek. Já jsem přesvědčen o tom, že ty roušky jsou v podstatě symbolem. Jsou symbolem toho boje proti tomu koronaviru a jsou symbolem ovládání davů. Na druhou stranu,
podle lékařů ty roušky přece jenom určité procento té kapenkové nákazy zachytí. Takže oni jsou sice účinné, já nevím, ze 40%, ale zaplať pán Bůh aspoň až těch 40%. Takže já až tak proti těm rouškám nejsem, protože jestliže si ty lidé tu roušku vemou, je to strašné být, to mít na té puse 8 hodin. To je zaprvé nesmysl, to by se muselo měnit, protože to jinak je to v podstatě zásobárna všelijakých bacilů a vydechaných nečistost těla. Ale jestliže si to mají vzít do toho krámu, tak přece jenom to aspoň trochu ty lidi chrání. Tady jsou, ty roušky nejsou to nejhorší. Tady jsou nejhorší ty opatření, která se dotýkají toho života. Já když si půjdu koupit do krámu něco k jídlu nebo k pití a vemu si roušku, tak mi to nevadí. Ale jestliže tam půjdeme chtít jít se ženou nakoupit nákup, abychom tam nechodili obden, ale jednou za 14 dní a vzít si teda jeden vozejk a oni mi to zakazujou, tak to je to svinstvo. Tohle to, že nás tady takhle omezujou. Nebo že oni na jednu stranu tam pouštějí na 15 metrů na zákazníka a jděte se tam podívat, pak tam přijede ty lidi, se sjedou u těch kas a jsou tam nahňahnaný na sobě a čekají, jako kdyby se nic nedělo. Takže se jedná jenom o buzeraci, o nic jiného než o buzeraci. A to mě vadí. Tak jdu. Tady jsem dostal od jednoho našeho posluchače Franty ten odkaz na to, že byla u minulý týden uveřejněna studie, že roušky nefungují ani na 0%. Já jsem to nečetl, ten článek, teď jsem to dostal, ale že jsou roušky zcela zbytečné a podle Davida Ickeho může průběh covidu zhoršit ty 5G sítě, jestli je nemáme poblíž. S pozdravem Franta ze Staré Role. Franto, my máme přesně vytipovaného člověka, který nás nakazil a nikdo jiný to být nemohl, protože ten člověk u nás byl v pátek a v sobotu na to ho to přepadlo a po neděli to přepadlo nás, takže to je úplně jasné. Tak já bych neřekl, že já teda nevím, jestli u nás máme nějaký 5G sítě. Je tady vysílač na telefon v kousek za barákem, to jo, ale jestli tam 5G, to já nevím. Ale faktem je, že já tvrdím jednu věc. Koronavirus COVID-19 je uměle vytvořený a je to v podstatě válka nového světového řádu proti lidstvu. A jestli se pamatujete na ty pořady, které jsem tady měl o těch materiálech nového světového řádu, tak jsem tam hovořil o té snaze, té zlaté mi získat, teda nechat tady na země kouli jenom zlatou miliardu. A Bill Gates byl velkým propagátorem. No a začíná tohleto, podle mého názoru, tímto realizovat. A tím, že oni už tady chystají taková opatření, jako jsou vakcinační pasy, že když se člověk nenechá vovočkovat tím svinstvem, o kterém nic nevíme, co to s náma vyvede, ten za rok, za dva, tak nebudeme smět nikam, snad si nebudeme smět ani nakoupit. Takže tohle to je vyložený fašismus, to, co se tady teďka děje díky tomu koronaviru. Tak. Nevíme. Stište si rádio, prosím, dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapale. Jsem tady opět Václav z Plzně a já bych tak nějak, jestli můžu, tak bych promluvil k těm obchodům. Víte, je to naprostý idiotství, protože já jsem v poslední dobou chodil normálně do krámu, do těch marketů s taškou. Nebral jsem si žádný košík, nebral jsem si nic, protože tu tašku jsem tam stejně, jak si ukázal, že tam nic nemám, vyložil jsem nákup a takovýhle. Teďka tam bylo, že musím si vzít vozej, s tím vozejkem tam jezdím jako idiot, ale de facto stejně se všichni sejdou, X, jak říkají, že má být já nevím kolik lidí okolo sebe, tak všichni se sejdou u jednoho... U té kasy, no. U ty, ne u kasy.
ale i u jednotlivých potravinových těch. Jo, u těch fůtů. To je běžný, prostě lidi chtí třeba chleba, tak se sejdou chleba u rohlíků, u, já nevím, u čeho, u sejdů, já nevím, u mražených potravin někde u něčeho, nebo co je v akci, já nevím, a vždycky se sejdou tam se nadspou všichni. U té kasy dodržujou třeba, dejme tomu, tam budou za sebou, já nevím, jak daleko, ale je to nesmysl, je to absolutní nesmysl a nepochopitelný, protože tu svoji tašku, tak to už se nakazím akorát já sám. Jasný, pane, ale s tím košíkem. Pane Vásave, ale o tom jsme tady teďka hovořili, no, a protože vím, musím ve 4 hodiny končit, tak bych rád vyřídil daleko víc dotazů, nezlobte se. Ano, tak jo, ano, se. Hezký večer. Já taky, díky, naschle. Tak já se vrátím k těm SMS-kám. Dobrý večer, pane Kapale, jenom poznámku. Ty fronty, ať už u pošty nebo u obchodu, budou mít za následek spoustu prochladlých, ano, a tím nemocných lidí, započítaných do covid nákazy. A tím další náboj pro prosazování očkování tou správnou vakcínou. Zdraví Tomečková. Paní Tomečková, naprostou pravdu máte, protože dneska žena musela čekat frontu na poště a brholilo, bylo chladno, a ona přijela a bála se, naštěstí bála se, aby po tom prodíraném covidu teď ještě neprochladla. Takže a tím, že stojí ty lidi fronty na ty vozejky, tak máte naprostou pravdu, bude hrozit chřipka, ale ona to nebude chřipka, on to bude covid. I když chřipka s covidem, já jsem zažil obojí, takže to je nebe a dudy. Ale oni toho budou využívat, je to tak. Tady, Vladimíre, mám dotaz i za další mé kamarády. Už víš, jaký bude rozsah frekvence nových pořadů, těch studií i další relace Martina a Somy, ať víme, na co se těšit. Pepa Žižka. Tak, je nutné sledovat program, Pepo, protože to se všechno teprve musí dojednat, naplánovat. Každopádně Studio Kalich bude mít hlavní vysílací dobu mezi 17. a 19. hodinou a potom od 21. hodiny. Ten hlavní vysílací program bude stejný, to znamená od 19. to budou hosté, to je nosný program. To další studio, o které hovoříš, tak to, co připravujeme, tak to se musíme ještě domluvit na té frekvenci, ale počítám, že by minimálně na 2 hodiny týdně mělo fungovat taky. Všechno to se dostatečně včas dozvědí jak posluchači, tak ti, kteří si přečtou náš program, kde to je napsaný. Tak tady mám zase další článek o tom, mi píše k tomuto pořadu náš posluchač. Je to rozsáhlý mail, nebudu ho číst celý. Jedná se o toho, že mi přeje hodně zdraví a že je rád, že jsem zpátky v éteru a že jsem se z toho jakž takž vyhrabal a že kdyby se dověděl dříve, že jsem nemocný s tím covidem, tak že by mi nabídl léky. No, já jsem se včera domlouval, pane, počkejte, Michale, ne? Pane Michale, ano. Tak já jsem se včera domlouval na pořadu s panem Janem Skalickým a ten mi vynadal, doslova vynadal, proč jsem mu okamžitě při prvních náznacích toho covidu, to znamená při té první vysoké horečce, bolesti hlavy a začátku kašle, nezavolal, že by mi okamžitě doručil ten lék. Tak jsem mu řekl, kdybych o tom věděl, tak bych mu zavolal. Takže jsme se léčili všelijak, nakonec mi to někdo poslal a pomohl mi, takže v podstatě jsem teď už jakoby z toho v rekonvalescenci a já vám, pane Michale, potom na ty další dotazy odepíšu soukromě zítra, protože to je už na delší dobu. Tak tady mi samozřejmě píší, jak se falšují volby v USA. Budeme o tom hovořit, tak se o tom nebudu šiřovat.
ale tady mi jsem dostal mail z Rakouska. Vážený pane Kapale, zdravím vás i Soňu a jsem rád, že je vám oběma už lépe. Posílám zajímavý článek o návrhu na změny v zákoně Rakouska. Nevím, zda je článek pravdivý, ale přál bych si, aby byl. Snad se i my dočkáme přímé demokracie. Děkuji za vaši skvělou práci, pěkný den a s úctou posluchač Miroslav. A tam v tom článku, protože pan Miroslav je z Rakouska, tak tam v tom článku se opravdu snaží, jestli je to pravda, nevím, změnit ty zákony tak, aby Rakousko bylo například pro azylanty naprosto nepřípustné. To znamená, že nebudou dostávat žádné peníze a najít si budou jejich vlastní hotovost, kterou jsou jich zadržené a tak dále. A že by tam měla být taky zavedena i přímá demokracie. Takže v podstatě to, co prosazuje tady SPD. Takže pane Miroslave z Rakouska, já si ten článek pořádně přečtu, protože on je delší a pokud by se to Rakušanům podařilo prosadit, tak by to byla první vlaštovka, která by byla naprosto jasně postavená proti migrační politice Evropské unie. Jo, nejenom, že by jim nebyly vypláceny dávky, ale byla by jim sebraná i naprostá hotovost a byli by internováni jako zločinci, protože oni nezákonně překročili hranice. Takže uvidíme jak to tam v tom dopadle. Tak já se podívám na další SMSky. Tak tady mám SMSku. Dobrý večer, pane Vladimíre. Za prvé mám přeji hodně zdraví, jsem rád, že vás opět slyšíme a mám jenom takový krátký dotaz. Zdali nenahradí studio Lípa někdo, kdo by měl poněkud jiný pořad? Ano, ptá se posluchač Petr. Bude to naprosto, aspoň to máme takhle rozplánované, zatím je to ve fázi příprav, takže o tom nebudu hovořit, ale je to připravené tak, že by to měl být pořad rovnocenný třeba s tímto pořadem. To znamená ne tematicky samozřejmě, téma tam budou samozřejmě úplně jiná, ale tím, že by lidé mohli psát přímo do toho studia SMSky, přímo do studia volat, to znamená, že by to bylo stejně živý pořad, jako dělá klasicky studio Beta a studio Kladno. Takže a což studio Lípa nedělalo. A zatím to nedělá ani studio Kalich. Takže tady v podstatě se jedná o to, že by tento nový člen nebo nové studio, takže by mělo zvýšit za prvé úroveň vysílání Svobodného rádia a za druhé, že by mělo, řekl bych, nastolit trošičku jiný, modernější trend. Jo, protože aby tady byly živý pořady jenom v podstatě u jednoho, tak to je dost málo. Takže tady by to mělo být něco podobného. Ovšem, za prvé to bude technicky dost složité, to vybavit celý to studio a tak dále. A za druhý to bude taky administrativně se to bude muset zařídit všelijak. Takže budeme se těšit. Já bych byl rád, kdybychom to všechno stihli do poloviny prosince, aby po druhé polovině prosince to nové studio mohlo vysílat. Čím, kdyby to bylo dřív, bylo by to jenom lepší. Nejenom pro nás, jako pro pracovníky rádia, ale především pro vás, jako pro posluchače, protože jsem přesvědčen. A pamatujte si, dneska máme 23. listopadu 18.23 a já říkám, že jsem zvědav na vaši reakci, až začne toto studio vysílat, tak jestli jsem měl pravdu, když se tvrdím, že budete z tohoto studia velmi, ale velmi nadšení. Aspoň jsem o tom přesvědčen. Ale jak říkám, ty informace budu mít přesnější až v pátek a v pátek v tom pořadu je upřesním. Teď zatím ještě nemohu, protože to nemáme dojednané. Tak asi takhle. Tak vážení přátelé, mám tady ještě jeden dotaz. Dobrý večer. Vážený pane Kapale, je mi velice líto, že Ivetka skončila.
i když měla jiný typ pořadu než vy, i když měla méně poslouchané pořady, přesto jsem jí poslouchala ráda, především jejím pořad Letem světem internetem. Je mi to líto, že skončila, píše posluchačka Zuzana. Paní Zuzano, znova to opakuji, mě je to taky velice líto. Byl to pro mě neskutečný šok, já jsem to nečekal. Jak říkám, dvě noci jsem z toho nemohl spát. Nicméně, tak toto v životě chodí. Něco krásného začíná, trvá a končí, aby mohlo přijít něco ještě lepšího. A tak budete tady hold místo studia Lípa, studio jiné. A já si myslím, že opravdu jsem přesvědčen stoprocentně, tak jak si to předjednáváme, že to bude více než důstojná náhrada. Více, ani bych neřekl náhrada, ale bude to naprosto nové, něco naprosto nového toho typu živých pořadů. A já si myslím, že to, tyto živé pořady jsou ty pro posluchače nejzajímavější. Tak a co se týče ještě, tomu se vrátím k dotazu Pepi Žižky, jaká bude frekvence studia Kalich. Studio Kalich už tam píše, už tam má v programu napsaný první pořad Monitor. To je ten nový pořad, který bude monitorovat ten internet a to české a evropské dění politické s komentáři. A Ivan Votava se musí ještě se musíme dohodnout na té frekvenci a na těch časech a tak dále. Ono to není zase až tak jednoduché. Ale znova říkám, bude to dostatečně včas napsáno v našich programech. A poslední záležitost, ještě jednou před koncem, protože v 18.30 mi to automat vypne, abych se mohl spojit s panem Ivo Gecem, tak co se týče těch v toho archivu, tak na tom se usilovně pracuje a jak jsem měl dostal informaci, tak na našich stránkách, na našem webu by ty archiv měl fungovat a měl by být dosažitelný. Je potřeba si asi pravděpodobně taky restartovat počítač. Uvidíme, jakmile budeme mít nové informace ohledně toho, té opravy, nebo řekneme rekonstrukce, protože musela být nutná rekonstrukce toho archivu, stejně tak, jako musela být nutná rekonstrukce veškerých vysílacích schémat na, právě na ochranu našich licencí, aby nám to náhodou někdo neukradl, tak to chvíli trvá. A tak bude chvíli trvat i to oprava toho našeho archivu. Ale říkám, podle informací z našeho, co jsem dostal od Martina Dukáta, tak na našich stránkách by měly ten archiv už fungovat. Takže vážení přátelé, já se s vámi zatím na půl hodiny loučím, protože budu předávat vysílání, respektive ono se mi to vypne a já se ozvu opět v 19 hodin s pořadem s panem Ivo Gecem. A myslím si, že to bude velice zajímavé povídání. Takže teď si pustíme do 18.30 hudby, to jsou dvě minutky a pak už to automat vypne.